všetkých lyžiárov. Dneska lyžujeme ve slovenském ski areálu Malinovo Brdo, které leží jen pár minut od města Ružomberok. Nenechte se vůbec mást průmyslovou atmosférou Ružomberku. Lanovka vás vyhoupne za hřebínek a rázem se před vámi otevře pravá zimní horská krajina. Malinovo Brdo láká lyžaře na svoji sjezdovku hlavní, která je až 80 metrů široká a připomíná spíš jedno velké lyžařské letiště. Navíc tahle sjezdovka nabídne i sportovní červený sklon a díky dostatečné šířce je sjezdovka i krásně přehledná. Pokud chcete po cestě nahoru odpočívat, klidně využijte sedačkovou lanovku, no ale pokud tam chcete sekat jednu jízdu za druhou, tak klidně hupsněte na rychlou Tatrapomu. Jestli chcete kroužit oblouky o něco déle, spustte se z vrcholu Malinného až dolů do Hrabova a naližujete necelé 4 km. Tahle sjezdovka je sice o třídu užší než sjezdovka hlavní, nicméně její sklon je akorátní, takže se tady dají kroužit také velmi svižné oblouky. V areálu najdete také černé sjezdovky, v době naší návštěvy byla upravená černá sjezdovka vlkolínská, několik sjezdovek ovšem Malinovo Brdo nechává bez úpravy, takže si tady užijou i freeridejáci. Začínající lyžaři můžou využít dva kratší, ale široké cvičné svahy přímo v centru areálu. Na něco k snědku potom můžete zajít na terásku restaurace Daria, no a rychlé občerstvení si užijete přímo v apresky baru na sjezdovce. Andrea Drengubáková, redakce Snow.